Vítám vás zpátky, přátelé, tohle je Fox, budeme pokračovat v Biomutantovi, tam, kde jsme naposledy skončili. My chceme dokonce sjednotit ty kmeny dohromady. To je náš takový hlavní teďkon úkol. Sebrali jsme novou zbraň. A tady si dostaneme ty nový upgrady zase. Dáme, ať bojou spolu. To je dobrý skill, jak útočí na sebe. Tady z toho už je cítit ten impact. Velice dobře. Tak, to bychom si měli nasadit na ty naše zbraně, ne? Počkejte, já nemám... Nemám přepnuto na anglickou klávesnici. Aj kompas. A co s ním můžu dělat? To ještě zatím nic. On z toho měl být nějak líp vysvětlený, ty vole. Ale dobře. Jsme se přepnul, jak jsme to otabli. Mě baví. Tak ne, to je co na sebrání. My jsme přišli kudy? My jsme přišli tam zezadu. Tady nic. Dáme se ven. No. Máme tady nějaký vedlejší quest, tak ho uděláme. That notice board filled with the leftovers of used to be once. You're getting close to one of those old Toxanol brick towns. Pay attention. The Toxanol Corporation made this place and then just threw it away when they were done with it. Toxanol never cared about the waste, as long as they didn't have to pay to clean it up. There must be a track somewhere in this brick town. Just hope it's not buried. Automator, tak ukaž. Jo, to už je kompletní, jo? Ne, new side quest. Brick town. Tak jdeme.
Jsem zvědavej na frajery. Jo, my si z tohle totiž pak můžeme ty zbraně sestavovat, já už to chápu. Jasně. Better than nothing. Můžeme být nahatý. Můžeme... You need a bit more skill. Jo, potřebujeme ještě jeden level. Jo. Tam to nemůžeš vypáčit dál? To pipo? Jenom jedna cesta. So much fun to sneak around here. Ono je zvláštní, že většina z těch tvorů chodí s bosejma nožkama normálně, vtipnejma, a ten náš má bodky. To je celý město, ty jo. This corner of the world is called Bricktown. Uděláme trošku průzkum. Tady bychom měli najít nějaký loot. A flush stool seems like the tighteners on the piping need to be unturned correctly to drain the flush stool. OK. Takže... No, já právě moc jako nevím. Just a few moves left. Make them count. Jo, máme odpustit hajzl. That's the kind of trouble you really want to wash away. To je nějaká legendární rarita a je to armor. OK. I boty jsme dostali. I boty. Ještě můžeme nahoru. Ne, počkej, my jsme tam byli. Nedá se tak nastavit? Ta kamera je strašně blízko za tím frajerem. Field of view, camera shake, depth of field, auto adjust player on. Nice, ještě, hele, ten průzkum se vyplatí, my tady najdeme v tom městě určitě spoustu věcí pro nás. Jo, to bylo takhle. You might have to make your own path. Proskoumáme to tu víc, ne? Tady jsme byli. Tady nevím, co svítí nahoře. Jak to vždycky bouchne nějak. Je, to se mi líbí, tě na hlavu určitě. Je květinač. Would you look at that? Looks like the Fry Sparker's knobs need to be in sync if you want to get the hardware working. Tak musíme synchronizovat ty. To znamená, že já bych udělal žlutá, takže tohle. A tady má být Ivana. Dolů? Just a few moves left.
make them count. Nebo ne? Já myslím, že má jít jako bílá, žlutá, bílá, žlutá, bílá, žlutá. Vlastně. Staneme šok. It's not the fry sparkle that's the problem, it's what's put into it. You're not supposed to put skronk in it. Tak jsou to hlavolamy. Tak počkej, tak to zkusíme, aby to na to ukazovalo. Takže takhle. Tady dáme bílou. A tady dáme žlutou. Jo. Tam tam něco uvařilo. Kutina. It's a fry sparker mindset. Boom, you got something. It's not exactly what you wanted, but you got it right away. Yeah. The future is in your hands, so take care of it. Okay. Další handle. Obvaz. Obvázek. You found the track. Amazing it wasn't destroyed. So much of this place was just discarded. Lucky the track somehow made it. Já nevím, co to track myslí prostě, jakoby. No. Nevím. Proč odcházet? When Toxanol abandoned the place, it fell apart fast. Not too many like living in a ruin hole like this. The tracks moved on from Bricktown, and you should too. Tak, automaton 4C completed. Level 5! V tom případě. Chceš mu jí dát? Ne. Ne? Já můj květě dám, jestli se ti líbí. Tak. A my musíme mít tyhle lístečky, jako aby jsme mu to mohli nasadit. Kolik máme, nebo co to je? Já vůbec nevím, co to je. Ty lístečky možná. Pak nevím. Co mu dáme? No, co má největší. No tohle má větší armor, ale je to hnusný. Kdo tohle? To je stejný. Máme bagel, ale ještě nemáme na něj level. Máme už jenom 50 těch líst. To máme určitě jakoby, když zabijeme nepřátelé a tak dále. Je to něco na kraftění asi. A meal based type and handle component. Jo, my nemáme ještě meal based type. To je Edon, to se dává potom na armory, jasně. To se pak dává na zbraně. Dobrý, jdem dál. Jo, máme ještě další level. Tak mu dáme asi na... Co mu dáme? Asi agilitu, ať je pořádně rychleji mrštnej. Tak, máme upgradey. To znamená, že...
co je tohle? Press down do input. Oj, oj, oj. Jo, to prostě dáváme pak jakoby ten útok. No, to se mi moc nelíbí. Zvýšíme se resistance? To bych ještě asi počkal. To aura, hele. Dark Steely Light 2. Jo, já chci jenom něco vylepšit. Se podívám ještě na ty perky. Já bych dal, ať máme lepší loot, to by se nám mohlo hodit. 10% je docela dost. Tak a ještě máme něco, hele, ještě máme něco. Co jsme měli ještě? Jo, ty biopoints. Počkej, to nemůžu dát něco lepšího na ty. Jenom tohle z toho. No tak se ušetříme. Tak, kam se podíváme dál? Tamhle jsme byli, tady jsme byli. Neukazuje nám to mapka? Ne. Já už pak nevím, kde jsem byl a kde ne. It's a brand new day. Tady už jsme byli. Jo, tady je ten hajzel. Počkej, tak poběhneme trošku dál. Tady jsme. Jo, to je to samý. Tady je teleport, nebo spíš checkpoint. Si ho označíme. Let's see. Ten super plup už jsme sebrali. Takže to chce ještě najít jeden old world gadget. A máme to kompletní. Ale nevím, kde ho budeme hledat. Já mám hrozně rád hry, kde si můžeme stavět svoje zbraně. To já mám strašně rád. Těším, až tady udělám nějakou crazy. Tak pustí nás to někam sem, nepustí. Já se ještě kouknu tady nahoru. Jo, počkej, tady jsme ještě nebyli. Další handle. Další armor. Popelnice, jasný. Aspoň budeme mít dost hýlů. Focus on what you can do today. Tomorrow's already gone. Tady v těchto taky někdo. Já si myslím, že ne. Up for grabs.
bochne. Já to ten bága si asi můžem vzít. Jo. Víc toho nesem. Nice. Nice. Zatím mě to baví, topářka. Myslím si, že to je jakoby pěkný, přátel. Zatím se mi to líbí. Je to samozřejmě takovej jakoby chill. Jo, nejdete do toho, že byste čekali takovou akci jako třeba v God of War 3. Jo, prostě jde v nejnovějším God of War. Ale i tak se mi to moc líbí. Tady už jsme byli. Počkej, naše... Tady počkej, ono nám to tam ukazuje, jo, to je ten checkpoint. Tady z té strany, jo? Tady a mezi těma barákama, tady, tak, Napravo, tady někde. Jo, to máš pravdu, tady to tam jsme určitě nebyli. Never thought I'd see a clothes soaker from the long. You need to get the pegs lined up to get the clothes soaker rolling. Jo. Takže musíme takhle, takhle, takhle. Takhle. Just a few moves left. Make them count. Něco z pračky nám vyjede. You really put a spin on it. It's time to create your own path. Tak je to jenom energy pack. At least you're not coming out of this. Nám doplní naší chi sílu. Tak a projdu ještě ty shopy takhle. Bedínečka. Ten se mi líbí, kurva, ten je pěkný. Já ho nešle. A má 30. Tak počkej. Ten jestli si můžem vzít, tak bych si ho rovnou vzal. Co? Nemám ho, ne? Tak. Na face nemáme nic. Na ramena nic. Já pak chci přijít na to, jak tam do toho dám ty addons, ale... Možná nám se nám to ukáže v crafting board. Kaho ty nový nemáme, viď? Tak obejdem takhle ještě zprava a máme to asi prozkoumaný, bych řekl. Co? Počkej, byli jsme tady? Mezi těma stromama? Oj, oj. Jsou ostrý. Na ně si vezmeme možná, hele. Ty vole. Tak naberu to zpátky, vezmeme si tu pěstičku na ně. Nadává dobře. Breathe in that day shine. Jo, tam jsme přišli, jasně. Dobrý lasičko, jdeme dál. Co to je? That's a resource totem. A monument left behind by those that picked scrap, trying to keep the area clean.
Nechali to tam ty, kteří sbírali skrep a chtěli to tu vyčistit. Aha. Když to budeme mlátit zbraněma, tak z toho dostaneme materiál na kraftění zbraní. To jsme z toho dřevo. To není moc. Já to budu ukládat, protože co když pak chytneme a nebude to uložený. Snad jo. Ale chcem to riskovat. Pak se probrat o hodinu a půl zpátky. Něco taky to se mi u téhle hry stá třeba třeba, jak mi to přestane, jakoby víš, že by mi to byla obrovská překážka. Čekaj, já jdu jakon zpátky do toho města, to mi nechce. Musíme tamhle, ne? Jo, musíme tudy teda. Cigárko? Jo, ta kvalita toho videa je super. Tak, přátelé. Nic tady schovanýho nikde? Tady je něco schovanýho. You made it to the quarrel spot. You've got to hate what the fighting's done to it. Well, dobrý doč. Okay. Počkej, kam zde byl tam? Nebo se bojovali s tím druhým, či co? Si tam jede ty kombička. Abych mu chtěl dát pery, že ono to jako moc nejde na tohle frajera. Jo, to je dobrý nápad. A on už tamhle nikoho nemá, on už tam má jenom naše, víš. Jo, tenhle. Čemu můžeme dát zle. Ten je nasranej.
Já jsem měl čekat ten proces. Totiž tomuhle peridávat ani nemůžem, oni tam nejsou ty blesky ukázané, ty útoky jsou moc silný, aby jsme je peridovali. Takže proto jsem to failoval na začátku. Jakmile tam nejsou ty blesky, tak není šance to vyparidovat. Už jsme tady s posledním Mohikánem. Než budeme muset pak vylepšit, jo. Já to ještě ušetřím. Počká se mu na energii teďkon. Nebo ne, plná. Já už nemám. Dobrý, lasičko, dobrý. Make sure no one sneaks up on you in the night. Jsme se nic nedostali? Což to je to? Máme level up? Jako máme dost málo toho života, takže mu dám asi pár do té vitality. Nebo spíš do síly, ať máme trošku větší damage. Getting swole. OK. Já bych trošku našetřil ty upgrade pointy, ať si můžeme pak koupit nějaké lepší věci. Tak, teď se nám to cíl. To nemůžem zakrát. To moc trmí na nás. Co ty na tím přemýšlíš? It's the chug yard. This box once tailed a chugger. Now it's just off track. To bude těžký tady.
My nemáme žádný healy, přátelé. Tak počkat, třeba můžeme nějaký vyrobit. Ale asi ne, no. My můžeme vyrábět věci a jakoby zbraně, ale nemůžeme vyrábět... A teď tady máme? No můžeš to... Za těch. Ne. To můžu skrepnout akorát. Zvláštní, what the fuck? Jak to, že máme v inventáři? Počkej, já ještě zkusím teda to, ještě zkusím skrepnout. No, tak to rozebírám vyloženě, to mi nechcem. Když to rozeberu, tak z toho dostanu ty listy. No, ale proč to nemůžeme... Tohle kurva nechápu vůbec teda. Není to tak, že z toho se pak budeš moc vyrobit? Počkej. A my si to musíme vždycky nabindovat. Jo, když to... Jo. Jo, jasně. Dobrá. Až takhle, jo. Tribes always scavenging for scrap, and the yard has plenty to go around. But they should have stopped. Incident that I'm playing around with sprites. Hele, on se sám zabije, ten velký. Já když mu dám tohle z toho. Ten první se zabil sám? Bumper Bonkers busy ram banging the door. This is your chance. Zbor, tak já nevidím nic. Krása. Punched up. Ed. Scrapalicious. The world needs a shower sometimes too. Never mind. Yeah, boy, yeah. Checkpoint. Let's see.
Jsem na ozdobu, ok. Tak jo, všechno vyzbírané. Asi jo. Asi jo. Jo, počkej, on to je hlavní quest, ale já chci... ten vedlejší quest. Ten je kde? Asi jo, no. That's interesting. Yes, you can do anything. The sky's the limit. Now, let's take this back to Earth. Okay. Wow, you really took that all the way down to the end. Let's see. Jo, tak nejdřív uděláme tady ten vedlejší, když už jsme tady byli. Aha. To nejspíš jo, my jsme se to nedostali, ne? Light use. The board mainly has posts from those that used to work at the Chug Yard back in the days gone. They don't make much sense these days. Not much more to say about the board, but Gizmo is holed up in the underyard here working on that Mecton of his. The Toxinol Corporation used to run Chugger Chuggers out of here, big machines on rails with smokestacks that fouled the air. Tam se na tom lidi jezdili. The rails used to be filled with chugs packed tight with two leggeds, like guppos in a tin. You're on the right track. Keep your eyes open. Tak máme sledovat ty koleje. Hele, zápalný modul. Jo, takže my, když najdeme něco, co můžeme dát na tu zbraň, tak už to tam dáme rovnou. A je to tam. Teď se jenom na chvíli, ale... jsme rádi. Čekáme, nás to možná povede ale pryč z té oblasti, nebo ne? Tady taky něco je, hele. Look at that, right in the chug yard. Follow the rails and you'll find all sorts of little treasures scattered all over the place. Who do you think? You're not the first wanderer in these parts. Good work finding that track. They can teach you so much about the world. Keep looking for more. Máme pořád prostě hledat koleje, které vždycky vedou k různým pokladům a tak dále. Nevím, jestli koleje nebo stopy, oni spíš myslí stopy, tady tyhle ty na té zemi. Jasný. To nás vede úplně daleko. Tak to si dáme tady ten... tenhle ten quest. Ať se sem pak nemusíme vracet.
Heroes inspire in a way nothing else. Našli jsme nějaký bioblob kontejner. To nám odemyká různý mutace a můžeme si tam měnit vzhled. Nicméně tady asi ne. Asi když jich je víc, a ne u všech prostě. U některých si můžeme měnit prostě vzhled, chápu. Chápu, chápu. It's a wonder some of these up and downs still work. Guess they built machines better in the past. Pardon, přátelé, ty bublinky z těch energetiáků prostě musí ven. The spent nuclear fuel, toxin all dumped in the surf, had detrimental effects on the marine habitats, while the overflowing landfills contaminated the groundwater. Combined, this sent their world hurtling on an inevitable road to ruin. Toxický odpady a tak dále svedli to prostě to lidstvo k zániku. Nicméně tady to vypadá, jako by tady ty elektrárny přece jaderný, tak ty jsou víceméně k tomu prostředí v pohodě, ty vypouští jenom páru. Otázka je, že jo, jak se skladuje ten odpad, že jo. Jadernej, to už je pak věc druhá. Ale. Krtek. A tam vypadá furt stejně. I need to brush up on my Wando, but I have a feeling he believes it was you that caused the bang at the yard. And he knows you. You used to call him Gizmo. He gave you the oil-greased hands when he taught you how to upcycle. A ten typ, jak nás naučil recyklovat, říkali jsme mu Gizmo. To si pamatujem z minulý epizody na streamu. The warmth of your good heart. But Gizmo says how you experience a memory can be different. You know the story, but sometimes the truth it brings is personal. Záleží na tom, jak si vždycky ty vzpomínky vykládáme, že známe sice ten příběh, ale ta pravda může být dost osobní. Tell me about my kidlinghood, tell me about Lupa Lupin. Řekneme, že se pamatujeme taky. He hopes you remember that one time he taught you to upcycle and hopes you've had some use for it over the years. Jak nás naučil recyklovat ty věci, tak doufá, že jsme pro to našli využití. Says he also has re-memories from the long gone, but unlike you, he doesn't think of the past, for it's gone. Na rozdíl od nás, on se nekouká na minulost, he understands history made Lupa Lupin a big part of your past, your present and soon. Your future. A rozumíš, že historie Lupa Lupina, což byl nejspíš to monstrum velký, co zničilo tu vesnici, určuje naší minulost a budoucnost. He says you should know that what's meant to be will always find a way, but history shouldn't consume you. Tak, a že bychom se neměli nechat pohodit historií. Nicméně, nebudeme určitě říkat, že jsme připraveni odpustit monstru, který zabil naší mamču a zničil na vesnici, takže chceme pomstu. Gizmo understands you still have strong feelings, but urges you to keep them under control. You've witnessed firsthand what it'll lead to. Yes, that's the way. No arguing with that. Chtěl bych to vidět a approval is good, jakoby schválení je dobré. To vůbec nechápu, co ti myslí. Jo, to je ono. Tím se nemůžeš hádat. Rád bych to viděl. Approval is good. Tak dáme approval is good. Sometimes your gut is flat out wrong. Don't ever doubt yourself. You are number one. Even the dark knows you're better than this. Stick with me. We'll rule the world. Would like to know if you ever doubt the choices you made on the path that brought you to this point.
would you have been happier going in a different direction? Ten nás ptá, jestli litujeme nějakých svojich voleb a jestli bychom něco udělali jinak. Žádný výčitky. Udělal jsem nejlíp, jak jsem mohl, to bych spíš řekl asi. Vždycky má člověk nějaký výčitky. Ale teď jsme byl mutant, možná, že ty je nemají. Hard to believe the world is actually going to survive. Just seemed impossible till now. Understands why you're bent on finishing the world off. Supposes it's a mercy to make it faster. Wonders if you liked working with the Myriad. They always seem so centered and so seeking. Já se asi, jestli nám líbí spolupracování s tím novým kmenem. Většinou jsou stabilní, chtějí odpovědi. Vypadají stabilní. Thinks that's more than most are. It's hard to keep to a path like that. Je těžký držet se takový cesty, jako mají nastavenou. Now. To teď ale není důležité. Gizmo says it's taken a long time to bring the past up to the present. And where you go from here is up to you. You need to set the past aside, at least for now. A máme odložit minulost. Aspoň he can't leave the underyard as he has no protection against the vacuum in the dead zone. So you need to salvage scrap to upcycle the mecton, starting with the old crate outside. You should return when you've retrieved the scrap. There's no time to waste if you want to make the mecton strong enough to fight the Jumbo Puff. Jumbo Puff je ten světojet? Ptáme se, co je dead zona. It's the part of the land that suffered most from the apocalypse. Jsou to součásti země, které trpí nejvíc na tu apokalypsu. Creatures that were most contorted by the contamination. Není tam žádný vzduch a je to kontaminovaný. Teď se nám dala aura spíš k temnějšímu a určitě kvůli té pomstě. Ale já nebudu odpouštět, nebudeme přece odpouštět monstru, který nám zmasakroval vesnici. Lucáky vrtí hlavou, takže... Tak hele, já můžu jít tam a když tak dolů. Myslíte, že budu muset do toho robota tady? Nebo to je pro něj? To je asi jo. It's beyond late. Ještě se podíváme tady nahoru. The spent nuclear fuel that Toxanol dumped in the surf had detrimental effects on the marine habitats, while the overflowing landfills contaminated the groundwater. Combined, this sent their world hurtling on an inevitable road to ruin. They're short of... Tak, objevili jsme hazardní zónu. Jsou tam prostě nebezpečné hazardy. A můžeme tu být jenom určitou dobu, než nás to zabije. To jsou ty různý jakoby typy těch hazardů, kterým, proti kterým pěstujeme tu imunitu. A podle toho, jakou máme odolnost, jaký máme gear a tak dále, tak můžeme vydržet v těch zónách. Ty jsou udělaný pěkně, se mi líbí. That's the leftover you're looking for. Okay. Tak máme získat nějaký salvage. Našli jsme místo na šplhání. Jasný. A to vypadá dobře, co třeba bude dobrá. Don't overstep. A to musíš myší vyvažovat. Kde my z toho dostáváme ty? Ty biopointy. Ne!
Tak má do toho spadnem, tak je konec. Já jsem zkoušel. Nevyskočil. Jelenivá lasička. Jo, tak vydáme. Uvidíme. Don't let the dark time take you. That's just nasty. Biohazards make you puke. Leglex. OK. Scrap rack, OK. Buff irons, OK. Koukám, aby se nic nepřehlídnul. Tak já ti ukážu, jaký máme, jo. Tak jakou? Tadle? Taking something off your mind. Počkej, proč má červenou? A dobrá. Rostomilouš. A další legendární součástka. OK. Area kompletní. A free ride. To dáme zpátky frajerovi. A to bude tak akorát, aby jsme ukončili tuhle epizodu, přátelé. Takže já vám děkuji, že jste se dívali. Uvidíme se u dalšího dobrodružství Biomutanta. A do té doby se mějte krásně, přátelé.